ukázali, co dokážeme všechno vylustrovat a vyzjistit jenom z horního čísla nebo se z PZ-ky. Je to bavilo hodně. Naštěstí tam našli jenom nějakou pokutu staršího data. Dokonce se tam objevilo, že nejsem nebezpečný pro společnost, takže dobrý. Je to výjimečná událost, tak jako pro někoho je výjimečný, že prostě nějaký like pomůže někomu na ulici, jo, tak pro mě je výjimečný, že jako já si můžu takhle z pozice jako záchranáře zbavit takhle z okolistou. Pět let zpátky mám takovou zkušenost, že jsem se vlastně s klukama potkal osobně, že při utkání extraligy měli službu a mě vezli vlastně do Vinohradské nemocnice bez nosu, no, který jsem měl uvízlej bruslí a dopadlo to, myslím si, že docela ucházejícím způsobem, no, tak jsem rád, že mi pomohli.